Čauky lidi, chci jenom připomenout, že hrajeme tady o tu krásnou vánoční jenkýnu, takže nezapomeňte soutěžit. Dneska si řekneme moudro dne a upečeme si šarišský koláč. A na ten koláč budeme potřebovat, já už jsem si to tady takhle připravila, fikaně jsem si už včera večer jablíčka takhle voloupala, dneska jsem se teda nakrájela na kosky, ale už mi některá znědla, no, takže jako nebuďte tak fikaný a prozíravý jako já. Takže jsou tam 4 velká jablka nakrájená na kostky. Budeme k tomu potřebovat 0,5 hrnku nasekaných ořechů, 100 gramů čokolády na vaření. Já jsem si ji taky už rozdrtila, protože tak bude muset být rozdrcená na kousky, 4 až 5 vajec, já mám 5, protože mám jenom jedno takhle velký, zbytek mám takový nějaký chcíplý, já nevím, co to znamená, 2 hrnky hladké mouky, 1,5 hrnku cukru, to si tam ale tolik fakt nedáme, mně se to zdá vždycky sladčí, takže uberu, kávová lžička z kořice, prášek do pečiva a vanilkový cukr. Prášek do pečiva lze nahradit samozřejmě sodou bikarbonou. V původním receptu taky soda bikarbona je, jenomže já ji fakt moc nemusím, no. Takže takhle jsem si to upravila. A budeme potřebovat taky olej. Takže se dáme do toho. Lesy, já si to dám do mísy od robotu. Takhle byste viděli. Takže nevytáhla jsem si zase prozíravě hrníček. Ale my si nejdřív vyklepneme těch 5 vajec a našleháme si je s cukrem. Takže takhle. A budeme je šlehat s tím cukrem pěkně do pěny. A můžeme si hnedka říct i moudro dne. A je to o tom, že tajemství šťastného života spočívá v tom, s jakou elegancí dokážeme přijmout změnu. Nevím teda, jak moc vy dokážete být elegantní, ale teda já asi ne. Já změny absolutně, ale opravdu absolutně nesnáším. Takže tam přidáme ten hrnek a mělo by to být hrnek a půl, ale my si tam dáme hrnek a čtvrt. Hrnek a čtvrt moučkového cukru a dáme si tam taky ten vanilkový cukr. Tak. A já si tu dám nešla do robotu, kdo nemáte robota, tak si to našlehejte metličkou. Jdeme na to. Tak robot pracuje na plné obrátky. A jak vidíte, tak už nám ta hmota v tom zbělela. Jdeme na to dál, budeme přidávat ostatní ingredience. Teď tam dáme olej. Já tam takhle ho naleju celý. A zase chvilku prošleháme. Máme našleháno. No a začneme přidávat. Dáme tam ty naše ořechy. Já tam takhle to vždycky jenom tro. Já to mám ráda, když to tam prostě křupe. Jo, ono by to tak taky mělo být. Takže dáme tam naše ořechy. Dáme tam 2 hrníčky hladké mouky. 1 hrníček. Já tady masochisticky všechno vysypala vedle tu mouku, takže buďte opatrnější než jsem já. A přidáme tam tu nadrcenou čokoládu. Mají tam být právě od čeho ty kousky.
Tak, máme tam tu čokoládu. Takhle vrchovatou lžičku z kořice. Jeden prášek do pečiva. A nebo tu sodu. Tak lžičku čajovou. Já už jsem si předehřála troubu. Máme ji předehřátou na nějakých 200 stupňů. Tam mám 200 stupňů a mám ji už tak 5 minut zaplou. A budeme péct tu naši buchtu tak 30 minut a na 180. Možná teď, co řeknu, bude znít blbě. Možná si někdo bude myslet, že jsem padla na hlavu, ale je to opravdu tak. Já vždycky poznám, ať je to cokoliv, jo, cokoliv peču, ať je to sladký nebo slaný, ale opravdu i u vánočního cukroví. Já když to dám do trouby a pak to začne vonět, jak se vždycky říká, je to voní po celý kuchyni, tak pak já poznám, že v tu chvíli je to pečený. Opravdu, jakmile vám to začne krásně z té trouby vonět, tak už víme, že je to pečený. Většinou to tak opravdu je. Píchněte si do toho, vyzkoušejte to, třeba vám tato rada pomůže. Jo? Až to začne vonět, tak je ten nejvyšší čas vytáhnout to a zkontrolovat. Takže si to zamícháme hezky. Má to být takovýhle hrudkovatý, protože ten koláč je takový kouskovatý. Výborný. Kusnete do kusu jablíčka, kusnete do kusu ořechu nebo ty čokolády, protože on, až ten koláč vystydne, tak ta čokoláda zase zpátky stuhne. Tak, máme promíchaný. No a jdeme s tím na plech. Plech mám vyslaný pečícím papírem. Já bez něj absolutně teda nemůžu žít, bez toho papíru na pečení. Takže já ho používám pořád. Cokoliv peču, třeba i sekanou. Takže si to tam takhle vyhrábneme. A jak jsem říkala, budeme pít tak 30 minut. Předehřátý troubě, tu troubu si pak nastavíme na 180 stupňů. Nezapomeňte dát prstíček na červeně dole, odebírat pod videem a dejte i zvoneček, aby vám chodily úplně všechny ty upozornění, protože jinak se může stát, že o něco přijdete a to přece nechcete. Doufám, že vás opravdu inspiruju. Všem děkuju, všem těm, co se na mě dívají, tak já moc děkuju. A jsem za to opravdu moc ráda. Mám hroznou radost každého dalšího odběratele, ani nevíte jakou, i ze shlédnutí. Takže odebírejte, shlédněte mě, zkontrolujte mě, co já tady v té kuchyni vlastně dělám. A možná se i zasmějete. Protože, abych řekla pravdu, já až tak šikovná nejsem, jak se třeba na první pohled zdám. Tak, hotovo a jdeme do té předehřáté trouby, až nám to začne vonět, vytáhnem, píchnem do toho, zkontrolujeme, jestli to nebude, vrátíme, to si pak ukážeme. Takže já jdu s buchtou do trouby, takže mě už to tady rozvoňává, jak říká někdo. Rozvoňávala mi to už trošku delší dobu, ale já jsem něco dělala, nevšimla jsem si toho. Takže jsem to vytáhla, jak vidíte, jsem tady už do toho píchla a opravdu to je. Tak a chtěla jsem říct, že to moudro, co jsem já dneska vám říkala, tak řekl Edgar Allan Poe. A takových mouder já mám v rukávu ještě spoustu. Recept pro to, kdo by si chtěl tady ten šarišský koláč upíct, bude pod videem. Takže čauky lidi, mějte se a upečte si koláč.